Nadporučíku, ke mně. Co je tohle za cirkus? Kirdik, poručíku. Poručíku, stojíte před vyšší hodností. Co si to dovolujete? Žádná kázeň. Přistupte znovu a podle předpisu. Aha. To já hned. Soudruhu kapitáne, nadporučík Izumov se hlásí na váš rozkaz. To je ono. Pahov, podejte hlášení po pořádku. Za prvé, za druhé, za třetí. Provedu po pořádku. Za prvé, seru ti na to, jakou máš hodnost. Za druhé, rozkazem velitele divize jsem jmenován náčelníkem obrany na tomto úseku. Takže všechny útvary i se svými případnými veliteli jsou mi podřízeny. Za třetí, co jste vůbec zač? Co? Já? Jo. Ty. Já jsem velitel kremelských kadetů. Výška kadetů je 183 cm. Vy květ národa, elitou rudé armády, nadporučíku. Do prdele, co je to s vámi? 183 cm, elita rudé armády? A co mám tady dělat s tvou elitou? Tady není rudé náměstí, nebudou tu žádné přehlídky. K čemu mi je tady tvoje elita? Koukni se na ně, jen se koukni. 183 cm. To, abychom kopali zákopy o dvou patrech. Co? Ne, raději mi se měli poslat liliputány, nebo ty liliputány z cirkusu, no. 183 cm. Já potřebuju krtky, aby ryly nory. Plazy, aby se uměli plížit. A ty, my jsem s elitou rudé armády. No dobrá, ještě tíhle stresného. Těch není škoda, je už život nebaví, podívej se. Tady je válka, už si to slyšel? Nebo ti to v Kremlu neřekli? Nech to, nadporučíku, nestraš. Uvidíš nás při útoku. Jakém útoku? Jaký útok, kapitáne? Modli se, aby ta tvoje elita vydržela sedět v zákopu a neposrala si trnky, až na nás Němci vtrhnou. Dobře, nadporučíku. Promluvíme si, až se spojím s velitelem divize, a teď nám ukažte naše místo v obraně. No, prosím, tady.